No ahoj lidi, já vás vítám u dnešního videa. No a dneska tu ještě si ukážem ty questy, co tady jsou. Protože jsem totální tele a prostě jsem to neudělala. Takže můžeme jít na to. Tady máme teda první race. Ten je na jízdárně, kde jsou ty rekvizity, kdyby někdo nevěděl, kde je. No a ne, já jsem si vzal blbý race. Jo, já jsem si vzal blbý, nebo dobrý? Počkat, to je blbý race, ne? Počkat. Ne, to je ten dobrý, sorry. Takže to je první race. Ten je docela krátký. Jinak lidi, ono se to nezdá, ale je docela těžký, jako tady ten dvojskok. Tady jdem kam? Jo, tady vlastně vyskáčím z toho. No a pak máme ještě druhý race. A potom budeme mít... No já jsem říkal, já prostě to podělám. No a potom budeme mít ještě jeden race. Jo, tady to už bude končit. No, to se totálně podělala. No a ještě máme druhý race, který si ukážem. Ale teď si nejsem jistá, kde je ten druhý. Jo, tady, vlastně tady je ten druhý race, by měl být tady u ledu, takže já tam jedu a pak se vám hned ozvu. Takže tak. No, takže já už jedu k raceu a jo, je to přesně tady teda na mapě. Zase, aby to nikdo nehledal, tak radši řeknu ty lokace. Ten je docela dlouhý, mám pocit, takže... Ale zajdem si ho celý a potom bychom se ještě teda mohli podívat. To je ještě jeden quest, by tady měl být někde. Vlastně u vchodu, nebo jak to říct. Tady bude ještě jeden quest. No a to mám pocit, že by mělo být všechno. Ale nejsem si jistá, ale jo, mělo by to být podle mě všecko, už pak jako ohledně těch questů, ohledně středečních aktulek. Takže tak. No, to úplně podívám. Ten se asi nedáme celý. Já uvidím, jak se mi to vleze do toho videa, protože to nechci mít úplně extra jako dlouhý to video. Takže nevím, asi si to neukážem celý. No a tady u toho druhého skřítka teda máme úkol s Yetim. Ten nás zavede vlastně do Moorlandu, kde máme úkol s Yetim a další půlka úkolu přijde příští týden, takže se s váma loučím. Ahoj!